nejmladší hráč žďárského celku, střelec první branky. Tak, je to skvělý pocit dát tady góla, skvělá atmosféra, nemám slov. Oni zápětí vyrovnali na 1-1, pak to bylo takový rozháraný celý, začali mít větší převahu v té, ke konci první třetiny. Tak začali jsme dělat trochu chyby, ale myslím si, že od začátku jsme hráli týmově až do konce a byl to těžký zápas, ale zvládli jsme. Druhá třetina bylo obrovské množství vyloučených, hlavně na straně hostů. Nedokázali jste využít ani jednu přesilovku? Musíme asi víc trénovat, no, ty přesilovky. A třetí třetina rozhodla vlastně přesilová hra, ač byla jenom jedna jediná. Tak tam to dostal Štěpa skvěle a skvělou střelu to dal a 3-2 jsme vyhráli. A je velký rozdíl mezi extraligou staršího dorostu a tady druhou ligou chlapů? Tak je to samozřejmě rychlejší a jsou tu větší hráči, hrajou to víc chytrostí a je to těžší.